tuto chvíli najdete na www.lagabriela.cz všechny tyto krásné kousky a nejenom ty, co jsou za mnou. A ty z vás, které mají zájem vidět tyhle věci zblízka, tak s náma ještě vydržte a pojďme se podívat rovnou na Len a na video s Lenem právě teď. Atelier Garder a Len, prostě oni to umí. Umí krásné střihy, aktuální střihy, dlouhá délka, podkolení, kapsy, které jsou funkční, pasová záležitost, skutečně do pasu, výrazný prvek v podobě té šňůrky a jemných bežových knoflíčků. Takže je to krásná sukně. Mimo to tady máme také kalhoty, které jsou úplně nahoře stejně vyhotoveny, akorát jsou to kalhoty, které končí mírně nad kotníkem, dají se rolovat, velice, velice příjemný materiál, ale pozor dámy, Len se prostě krčí, co si budeme povídat. Lněné kousky jsou vždycky skvělé a proto vám musím ukázat ještě šaty, které teda jsou ze slaviček, ale já tu občas přiřadím něco, protože víte, jako sleva nesleva, mně to přijde, že vlastně je to zbytečné. Jsou tady dvoje nádherné šaty, které jsou dlouhé, mají tady takhle ty pomponky a zase jsou celé z lnu, velice komfortní a řekla bych, že zvládnou i takovou tu luční svatbu. A pojďme ještě na jednu sukni, která je tady. Možná budete smutné, že tam nevídou na e-shopu úplně všechny velikosti. Je nám to moc líto, ale jak máme otevřeno, tak víte, my nejsme e-shop, který toho má kvanta a zásoby. Ty, které objeví svoji velikost, okamžitě objednávejte, protože tahle sukně je neskutečná. Je dlouhá, jak jste viděli na videu, kapsy, zip vlastně vzadu, zapínání a ty sklady tak krásně padnou. Není pasová, je více na boky. Zjistili jsme, že to vypadá mnohem líp, takže více jakoby na ty boky spadne a vypadá fakt, fakt báječně. Takže materiál je lehonký jako dech. A já vám takhle přiblížím ještě to krašování, takže to krašování dělá samo o sobě nějakou strukturu, takže ten len potom není, nejsou tam ty sklady tak vidět. Ještě když se bavíme o takových materiálech, které jsou na přírodní bázi, tak je tady Morozov kostýmek. Vy v rámci těch videí uvidíte ten kostýmek na x způsobů, protože vlastně tady ten kabátek vypadá perfektně i k sukním, tím, že je vepředu kratší, vzadu delší. A opět se můžeme podívat na detaily, jako jsou třeba pravé perleťové knoflíky anebo nádherně zpracovaný vnitřní díl toho vlastně sáčka. Opět všechno lehounké, aktuální. A pojďme se podívat na video, kde si představíme tyto kalhoty. Thank you.
Jasejte všechny ženy, které milují rovné nohavice. Jasejte všechny ženy, které třeba máte spíše postavu chlapeckého rázu, nebo se vám ten tuk prostě ukládá spíše v břišní partii. Protože tyto kalhoty jsou vyhotovené spíše na rovnější typ postavy. Pro ty z vás, které mají boky a vlastně výrazný pás, tak tady toto nedoporučuji, nebude vám to dobré. Takže jsou to ženy, které mají spíše typ postavy jablíčko, mají hubené nožky a vlastně trošičku tady tu partii plnější. Proč jsou tak skvělé, je úplně jasné, protože vlastně všechno pozornost tahají dolů. Komu by nevyhovoval tenhle ten pásek, lano, které je vlastně v podstatě takové lano. Dávejte si klidně na bok, nechte spuštěné z boku, vypadá to líp, než když to necháte uprostřed. Nádherné výšivky na kapsách, ale i na zadní partii. Barva, pokud by to nešlo vidět na videu, tak je taková smetanová, není klasická bílá. A vidíte, že s košilí, s halenkou, kterou mám já na sobě od značky Esqualo, která je taktéž úplně jako delikátní, tak to je přesně ten styl, který spolu harmonizuje a dá se vzájemně kombinovat. Další kousek, který jste viděli ve videu a je prostě skvostný. Lehoulinkatý materiál. 3/4 rukáv. Vřele doporučuju i na větší poprsí, protože tím, že má to Včko a je tam dost prostoru, tak se budou komfortně cítit i ženy, které to poprsí mají. A gumička v pase ukáže vlastně pas, takže je zase přestýpací hodina perfektní. A opět tady toto řasení je dobré i pro ženy, které třeba potřebují skrýt nějaké nedokonalosti v oblasti bříška. Samozřejmě do určité velikosti, pak už ta gumička může dělat neplechu, tak jenom ať víte. Vypadá to moc, moc krásně a ten materiál opět jako vánek, takže i kdyby bylo velice horko, tak v tom bude komfortně, tak tež v této halence, kde tím, že je Včko a je tady ten prostor, tak zase opět ženy s větším i s menším poprsím tady prostě úplně v pohodě můžete. A poslední věc, na kterou se dnes zaměříme, jsou šaty. Nechala jsem si je záměrně nakonec, protože tento díl neměl být o jednolitých kouscích, ale naopak o propojitelnosti a hravosti v kombinovatelnosti. To je vlastně základ toho, když chcete mít ten šatník jakoby dobře nositelný, tak tam ty šaty jako naskládané s těmi už tolik neuděláte. Ale i vy se ve speciálu jednou na šaty dozvíte, že vlastně i z šaty se dá krásně kouzlit. Ale je pravda, že ten spodní a vrchní díl je takový variabilnější. Šaty, které jsou úžasné na třeba takové ty horké letní dny, kdy už fakt nevíte, co na sebe, tak tady vřele doporučuji právě tyto šaty. Zde jenom musím upozornit, pozor, žabičkování, které je vlastně pružné, tak větší poprsí, asi to tam znáte všechny ženy na druhé straně, že to není úplně to nejlepší pro vás. Ale naopak my, co máme to poprsí takové střední anebo menší, tak vlastně ty žabičky jsou super, vypadá to velmi žensky. Tady teda je i podšívka, jak v bílé verzi, tak v černé verzi. Ramínka jsou posouvací, velice komfortní a ten materiál je prostě delikátní, v tom byste chtěli chodit od rána do večera. A tady opět vidíme, že třeba s tou zlatou se to nádherně propojí. Kdo by chtěl něco přes ruce, já už věřím, že tam spousta žen říká, ano, dobře, no, ale co ty paže, já už je nechci ukazovat. Hlavně tady na Moravě, prosím vás, když se na nás díváte z jiného koutu České republiky, tak je možné, že toto tam není. Já v Praze mám zkušenost, když jsem vlastně prodávala tam, že tam to ženy tak neřeší, tady na Moravě hodně. A pak si pořiďte tady tenhle ten přehoz a vlastně, když to takhle dokombinujete, tak máte pořád tu lehkost, pořád tu vzdušnost, ale už tam ty paže opticky zakryté prostě jsou. Další šaty, které celou dobu schovávám zády, jsou tyto zavinovací, pružné. Materiál je úplně takhle zase velice, velice komfortní, takže vejde se tam poprsí, vejde se tam žena plnějších tvarů, tvarů jako tvarů, to znamená prsa, pas, boky a bude vypadat skvěle, protože máme důraz, je kladen na pas, zakrývají paže a vlastně hluboké V.
jemný volánek ve spod, takhle to smucháte do kufru a jdete. Takže to jsou velmi vhodné šaty právě třeba na cesty, ať už jedete k moři, nebo třeba jenom po České republice a budete trávit třeba dovolenou někde tady, tak určitě tyhle šaty budou fajn. Ještě úplně na konci ve videu uvidíte jejich sestřičku, která je ale z pevného materiálu. Já do těch popisů všechno píšu, takže prosím, pokud váháte, jestli si kousek koupit nebo nekoupit, čtěte popisy a píšu tam co nejvíc informací, které mě k tomu napadnou, včetně pružnosti materiálu a tak dále. Tam ty doporučuji na menší poprsí, jenom na menší poprsí, protože jsou pevné a vypadají lépe, když ta žena je třeba i drobnější, menší. Jo, to ať máte informace k těm konkrétním kouskům. Další šaty, které teda můžu vřele doporučit na všechny svatby, akce a tak dále. Proč? Velice chytré šaty. Ono to počasí si s náma letos hraje. A vlastně, když vy si vybíráte šaty třeba na tu svatbu eventuálně, tak nevíte, jak bude. Tady je rukávek, což je super, ale je tam ta transparentnost, ta prosvítavost, kaskády. Kaskády jsou skvělé, protože vlastně nic vás netísní, nikde se nemusíte hlídat a přitom jsou velice ženské. Barevnost je úplně aktuální na ty svatby, ta zelenkavá, žlutá, jemně jakoby do fialkova nebo do fialkovo-modra. Skutečně kouzelné šaty z mnoha detaily. A já bych řekla, že to jsou takové šaty jako top na ty svatby, které vám mohu v tuto chvíli nabídnout a přijeli teď jakoby aktuálně nové. Nejsou to samozřejmě šaty jenom na svatby, prosím vás, ale na běžné denní nošení také velice vhodné. No a kousek, který je odhalený a je teda skutečně jakoby pro ženy, které se lehce opalují a mají takovou tu krásnou barvičku. Já se vždycky zasním, když o tom mluvím, protože já ji nikdy mít nebudu. Já jsem zima toho typu, která se jde do červená a než chytne nějakou barvu, tak už je zima a máme tady Vánoce. Takže ženy, které se opalujou do té oříškové, čokoládové, tak to je vaše. To na vás budou prostě nádherné. Oni jsou zase kaskády, ramínka, které se dají posouvat. Je tam podšívka, která je z přírodního materiálu, takže nebudou úplně prosvítat. Můžete si to tady povolit a ta výšivka je delikátní. Já vám teď poděkuju. Poděkuju vám za to, že se na nás díváte. V tuto chvíli na www.lagabriela.cz najdete tyto kousky. Příští čtvrtek v 18.00 se opět uvidíme zde na YouTube a uvidíme, jak se mi podaří ke mně přizvat nějakou ženu, se kterou ten šatník ukážeme trošičku v praxi. Vy si však pro dnešek zapamatujte, že je dobré při nákupu spodního dílu uvažovat, zda k tomu máte 3-5 dílů doma, jinak přikoupit. Jestli máte k tomu vhodné obutí a vhodnou kabelku, nemám, nekupuju, mám na to si koupit všechno najednou, kupuju všechno najednou. Pamatujte radši méněkrát za ten rok, než každý den nebo každý týden, ale prostě nešikovně. A potom je velice, velice skvělé pracovat s tím, aby ten šatník byl v nějakých odstínech. Takže zkuste si, v kterých se cítíte nejlépe, ty potom preferujte a užívejte si tu hravost a tu kombinovatelnost navzájem, pak vás ta móda bude bavit. No a úplně poslední věc. Móda je hra. Móda vás má bavit. Móda vás má naplňovat. A nebo taky ne, na módu můžete úplně kašlat, můžete si chodit jak chcete. Je to všechno čistě jenom o vás, milé dámy. Takže pamatujte na to, že když se dobře cítíte prostě v kostýmku a ono se to nenosí, noste si kostýmky. Když se dobře cítíte ve lnech a ono se to nenosí, noste si ty lny. Protože to, aby vaše krása vyzařovala, k tomu je právě potřeba, abyste na sobě měli ty vaše kousky. S tím se s vámi rozloučím. Děkuju za všechny vaše objednávky, děkuju za to, že jste milé ženy. No a teď jdeme na ty šaty a na to, jak jsme se osvěžovali v létě.